Zdravím vás, já jsem Boris, pocházím z Bosny a Hercegoviny. V Čechách jsem teprve 15 let a jsem tady od toho, abych vám představil celkovou kulturu doutníku a všechno, co je do toho zapojeného. Já třeba například jsem se k tomu dostal asi tak cca před 10 rokama úplně náhodou nebo spíš omylem. Nevěřili byste tomu, ale můj příběh v tomto světě začíná úplně náhodou. Mě totiž zaujala kreativita a designy prostě některých těch prstínků. Přišlo mi to tak úchvatný a tak krásný, že jsem si prostě musel koupit první, druhý, třetí, čtvrtý a pak už jsem doutníky dostával jako dárky. Jak ubíhal čas, tak jsem začal věnovat pozornost edukaci. Dopracoval jsem se do té míry, že teďka momentálně jsem začal projekt, který se jmenuje Cigar Consigliere a zabývá se vyloženě degustací a veškerou prezentací ohledně kultury doutníku. Chceš se dozvědět víc o kultuře doutníku a taky si najít své pouto? Napiš do komentářů, co by tě zajímalo a sleduj mě pro další zajímavosti ze světa doutníku.